Jsem Anna. Jsem spokojená. V mém životě je všechno v pořádku. Mám spoustu kamarádů. Momentálně jsem v karanténě a jsem spirituální taky. Já se prostě usmívám srdcem. Každý den prostě využijte na maximum. Žijte přítomností. Studujte, buďte zvídaví, kreativní, no a budete v pohodě. Jako já. Breaking news. Ano, ano, k tobě mluvím, ano, ty jedna osamělá panno. Odmítla si Marka, Tomáše, Štěpána i Lukáše, všechny. Nemáš ze samoty nahnáno? To prdele, co to je, kde se to přepíná? Hej, všichni tvoji instagramoví kámoši makaj! Helga hraje na barhany a stepuje a Jonáš se naučil u grofinsky. Co umíš ty? Oh, ještě jednu matku! Stínu pod týky, můžu pod týky, co to je? Ty, hlavně ale já přece nejsem alkoholik. Jestli ti schází životní síla, nechť ať tě naplní božská víra. Pastor Pavel praví... No tak já nevím, neměla jsem se tomu Markovi přece jenom ozvat. Já jsem si možná zničila život. Ne, já už zase žiju v minulosti. Až to budu nejmín čekat, tak to přijde. Takhle to funguje. Hej, předveď Anu po ránu. Tak a dost. Všechno vyčistím, vyžehlím, napolíruju, přežehlím. No, do tohohle ještě zhubnu. Začnu jako předtím, naučím život. Začnu život. Začnu život. Opravdu, opravdu, opravdu.